Tak ještě raz nech vás pán požehná. Gratulujeme k takové krásné akci, k takému podujatí. No a co já chcem, čo chcem povedať, nebudem hovoriť dlho, ale budu hovoriť věc, která je velmi důležitá. A v podstatě aj Bohuš, aj Aďo mě, mě, nahrál, lebo si klademe otázku, co je před námi, hej? To je normálné, hej? Lebo lebo všichni vidíme, že doba je zvláštná, i když robíme, že je všechno v pořádku a že prostě nás to nevykýve a podobně. Ale doba je zvláštná, takže já vám povím, co asi si myslím, že se bude dělat dalej, S tím, že možná ne úplně pro všech, ale... Ako poznám Martinský sbor, tak si myslím, že do velké míry se vás to bude týkat. Lebo pozrite se, musíme se zamyslet vlastně, kam, se, kam smeruje svět. A povím vám, že bez pochopení té finanční stránky to prostě jednoduše nejde. Hej? Antikrist nebo diabol měl vždycky svoje cíle a ty cíle jsou úplně jednoznačné. Ty cíle se nezměnily. A sice to, co to, přebíhá. já jsem to věděl že uh, třeba se pozrát na věci glo, globálně z výšky s tím, že některé myšlenky jsem si ještě uh, ujasnil. A uh, antikrist je jednou jednoduchou věc a sice rozmyslela, ako by bylo možné, aby malá skupina ovládala celý svět. o tom byl covid, a o tom je i současná situace. Čiže ako, ako rozdělit lidi na na úzkou vládnucu vrstvu a na a na otrokov, hej? Toto je otázka velmi stará. zaobrali se tím lidi, kteří byli velmi moudří, velmi chytří. Určitě jste čítali Orvela, ten, ten tam tu otázku klade. Lebo to, co tomu brání, je středná třída. Je otázka, co to je středná třída. Středná třída jsou lidé slobodní, kteří mají velkou míru nezávislosti, i finanční, no, jsou to prostě lidé, kteří si kteří jsou šikovní a požehnaní bez ohledu na to, či jsou napojení na systém. Ano, některé lidé jsou i bohatí, ale, ale je to vďaka tomu, že jsou napojení na systém. Kdežto středná třída vě, si šikovně počínat a být požehnaná, i keď se děje, co se děje, takže každému radím, aby se dostal do střední trédy, nebo aspoň, aby tam byl našlápnuté, a nebo teda aspoň e, to, co mám na mysli, hej, čo mám na mysli, jako každý nemůže být žádný doktor, právník, z, já nevím, no, ale každý může, každý může smerovat tím způsobem. A teda je velká otázka, mh, ako se tam vlastně dostaneme. Lebo teraz uh, se, děje to, že o financích začal hovořit úplně všetci. Hej? Nevím, či jste to postrehli, ale na rádi 7 bylo uh, uh, vyučování o financích. Já jsem z toho byl úplně hotový, lebo toto se, toto se stále hovorilo nám. Hej? Uh, uh, já, se, já, se, dostanu k tomu, co bude, hej? nebojte se. Toto je ale nutné pochopit. Lebo, uh, lebo, to má souvis s tím, co se bude dělat. Hej. A uh, vyučuje se o financiách uh, s tím, že samozřejmě nedá se lidem povedat stále, že financie jsou zlé, uh, nezaoberejme se tím, to, to se zaoberají iba také ty americké uh, ultracharizmatické sbory a podobně, lebo lidia reálně potřebují odpovědi, lebo uh, doba je taká, jaká je. Takže se, ho, se hovorí o financiách a hovorí se asi následovně, hej. E, e, hovorí se, e, a to je podle mě zle, hej, hovorí se to, že máš nějakou výplatu, hej. A teď teda všichni vycházejí z toho, že máš nějaký budget, máš nějaké financie a teraz e, potom jsou rady, co s tím máš robiť. Všichni se zhodnou na tom, že 10% patří pánovi, aspoň na čo se zhodneme. Děkuju Bohu a potom, potom se potom hovorí, že treba třeba za, zaplatit nájom, hypotéky, daně a tak dále. a z toho, co ti ostane, tak potom nějak se musíš uskromňovat. A potom jsou rady, jak šetřit teplo, ako ušetřit na tom, na tom, na tom. Přátelé, a podle mého názoru je to úplně zlé. Je to, je to zlé. Lebo nikdo, zatím jsem si nevšiml, že kdokoliv by se zaoberal tím, ako zvečit ten budget. <laughs> to tam nehovorí nikdo. Takže pravděpodobně se jedná o platiných lidi, oni, oni mají nějaké financie. Ale uh, ní, uh, Martinský zbor Bratislava a zbory pod požehnanou službou požehnaného brata Adia mají jiné mysleně a vedia, že to je jinak. Vedia, že je třeba, aby se zvětšil ten stupní balík, ze kterého potom varím. Takže toto je, toto je, ten obrovský rozdíl. O tom nehovorí nikdo, hej? Takže uh, aká je správná priorita, kdy dostaneme nějaké financie, uh, keď začneme teda, začne, začne naše prosperita, například máš prvé, prvé príjmy. A jaké je správné rozdělení? Ano, správně, 10 jde pánovi. Proč? Proč? Lebo my jasl, absolutně veríme, že když dáme, 10% desetinu pánovi, alebo když dáme teda pánovi to, co je třeba, tak z toho budeme požehnaní. S tím, že já si myslím, že aj tak lidé nevedia, jak to požehnání přijde. Podle môjho názoru je to je to takzvané nehmotné požehnání, lebo keď, keď požehnáš pána, keď dáš keď odděliš, čo je treba, tak důsledkem toho jsou nápady, myšlienky, příležitosti, kontakty, konexe, které by jinak nebyly. Je vám to jasné? pokud neodělíš, nemusíš, samozřejmě. Pokud neodělíš, tak budeš varit z toho zvyšku, který se nebude zvětšovat, lebo, lebo bude vyzerat opticky, že, že máš víc, ale ve skutečnosti to nebude podpožehnáním, Takže velice důležité je zachovat asi toto, samozřejmě, za prvé je je prvá první věc je, že oddělím pro pána. Nemusíte to robiť, ale každý, kdo to robí, tak ví, že v tom je, že v tom je obrovské támstvo je v tom obrovské tajemstvo a bez tohoto tajemstva to, co já budem hovořit, tak se nenaplní, hej? To jenom, aby bylo uh, jasno. No a co je za druhé, bohuž, co je za druhé, co zaplatíme jako, druhé, do čo investujeme jako do druhého. Aká je priorita? Boh a druhý je kdo? No jasně, jasně, jasně. Druhá priorita si ty. Takže dáš pánovi a ta druhá priorita je, že vezmeš financie, já to vysvětlím na, na krumploch, alebo na pšenici. Protože si máš, máš, 100 krum, máš 100 vrec krumplou, nějak, nějak předtím si zase, ale teraz máš úrodu, máš to 100 vrec. Hej? 10 vrec rozdáš a teraz, co urobíš s těma ostatníma? Ako robíš to, že, že zaplatíš všechno možné a ostane ti nakonec 15 vrec, tak z toho velé neurobiš, hej? Čiže ty musíš urobit něčo, ty musíš odložit na, kdo tu je z dědiny, tak ví, že musí odložit na další sejbu, na další rok, to je celé tajemstvo. Čiže musíš volat, co zobrať, co zaseješ, co budeš investovat a to ti způsobí, že ten, že ten balík, který, který, prostě máš, se bude zvětšovat. Toto je úplně základné, toto je jednoduché. A z toho ostatného můžeš varit a keďže, keďže se, toho je málo, tak se chvíli uskromníš, ale na budoucí ti přijde balík větší a budeš robit to isté a budeš se zvětšovat a zvětšovat. I v církvi je toto isté, přátelé. Církev má úplně stejné problém priority. Samozřejmě, za prvé je, že prvotinu dáme pánovi, chválíme pána, vyvyšujeme ho. A druhá věc je, že pracujeme na rozšíření božého díla. To znamená, investujeme do toho, aby se církev rozřiš, rozširovala. A za třetí za potom se staráme o ostatné věci. Toto je zásadná zmena myslení. Čiže za prvé chválíme Páne, máme bohoslužby, za druhé jsme verejní, robíme evangelizácie a za třetí řešíme problémy, že se někdo chce rozvěst a někdo, někdo se opil a podobně. Ale to nemůžeme řešit jako prioritné věci, co se robí úplně běžně, lebo důležité je, aby jsme mali budoucnost. Keď budeme se zaobrat iba současnostou, naše budoucnost nebude velká. Susedovi Pověc těch tě, pán požehná. Aleluja. A teraz je velká otázka, co teda bude. Takže, takže, bratia a sestry, tí, který jste robili, hej, který tak to chápete, tak to uvažujete a tak to robíte věci, tak, je, tak je otázka, co vlastně bude, co se bude dělat. Sašo? Je otázka, co se bude dělat. Já vám povím, pro těch, kteří robíte toto, pre těch, kteří robíte toto, já jsem si lámal hlavu a vždycky, a i teraz, když byla pastorálka, tak já jsem vravil, co třeba robit. No to, co robíme, to, co robíme, len to třeba robit nějak viac, lebo všichni chápeme, že tímto tempom to nestačí. Hej. Čiže čo sa bude dělat? A ta odpověď je <hý> exploze. Ta odpověď je, zrychlení, zrychleně, dynamizácia, nielen preto, že se ti budou zvyšovat, já nevím, úroky z úrokov, ale lebo, lebo uh, si preverený, uh, věš, víš, čo máš robiť, tak přijde, tak príde revolúcia. Musí to být. Pozrite, ak je Boh a, a preveril, preveril, každého ve svém správání, tak je jisté, že přijde aj zrychleně, přijde e, exploze a přijde, jak se akcelerácia. Povedz akcelerácia. akcelerácia. Haleluja. To znamená, to, co robíme, my máme svoje limity, že to stále budeme nějak zvečovat, hej. Ale z toho by prebudění nebylo. Boh musí robit něco s tím, že těch lidí, lidí, kteří takto uvažují, tak prostě jednou se navštíví a bude z toho exploze. Takže připravte se na exploze. A vy, který jste ještě nezačali takto rozmýšlet, tak velmi rychle se napravte, lebo, lebo v určitém okamihu do toho zasáhne pán a bude velká, ano, akcelerace, bude velké zrýchleně, lebo to vidíme v Biblii na viacerých městách. Vidíme například Izrael, ako, ako olupil Egypt. Dlhé roky se nic nedělo a potom v určitý okam okamih, bylo vyslobodeně. Takže, bratia, čo by asi malo přijít Třeba, aby přišlo vysloboděně, lebo pán přichází a je velmi jisté, že, že věci se musí pohnout úplně jinak. Například víte, že Ježíš, keď vstupil do loďky, potom byli hned u brehu, čiže věci veci se obrovsky zrýchlili a věci nabrali spát. Najdeme si 26. kapitolu 1. Možišovej. Takže bo, mám pro vás dobrou zprávu, který jste sjali až do doteraz a mali jste určitou úrodu, mali jste určité výsledky. Tak na základě nadpřirozené sejby a žetvy, do které se vlež, vloží boh, sa dostaneme do celkom vyšší úrovně, takže budeme nezávislí na systému a budeme, budeme vědět operovat úplně v pohodě, lebo já jsem přesvědčený, že toto způsobí Boh. Byli jsme verní 30 rokov, máme 30 rokov jako hnutí, hej. E, zažili jsme mnohé boje, zažili jsme, zažili jsme rast, hej, a to chcem povedat, ano. E, otázka je, kdo zažije explozi? Ten, kdo veděl urobiť v toto čudné období, které bylo rast. Ak někdo vedel se správať teraz tak, že bol rast, i když to bylo také všelijaké čudné, tak já ja jsem presvedčený, že príde akcelerácia. Ak někdo prehrával teraz a teraz vlastně je sústredený iba na to, aby uťahoval doma kohutík na teplo, tak žádná akcelerace do tohto nemůže prísť. lebo tento člověk není ovplyvněný věrou, ale je ovplyvněný strachom. Dobré větě, kazatel 1,4 je napísané, že kdo hledí na mraky, nebude siať. Takže čo robí dneska lidé? Prestávají siať, lebo se bojí, co bude. Prestávají investovat, prestávají se rozhledat. A každý, kdo je trochu zkusený, tak ví, že teda se úplně nejlepší nejlepší doba, aby právě teraz investoval, lebo teraz k tebe může přijít obrovské požehnání. povec sebe, povec. Teraz na mě může přijít obrovské požehnání. Když tak si prečítajte strachonomiu od do doktora byli ho ten tom, tam hovorí, když je těžká doba, tak ľudia robí velkou chybu, že přestávají siať. Hej? To znamená, že žádná budoucnost není. Který, který jsme vytrvali a se vytrvalo, tak je jisté, je že budoucnost je dobrá. Takže já vás prosím, neskočte na to, že budete, že budete rozmýšlet, jako méně utratíte. Zajímavé, ne? Podívej se, po, se na, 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 k tomu se vzťahuješ, na čo se soustředíš. Keď se sutříš na to, že budeš, že budeš šetřit, já nevím, na plyně, na elektrike, na benzínu, na jedle a tak dále, výsledkom je chudoba. Jinak to nemůže skončit. Keď sa zameriaš na to, aby si zvětšil svoje požehnání, tak výsledkem je, že to požehnání dostaneš. Preto já jsem se velmi hněval na, na všetky ty vyučování, které uh, oberají lidi lebo já znovu to povím, jak se budeš soustředit, já to poznám, však jsem farník, máme, nebo faráru vlastně, <laughs> máme různých farníků a, a, a my, některý mezi něma byli náčelníci útahu, lebo ty utahli úplně všetko. Úplně všetko. Vážně, na město Bože děti tak se změnili na Indianou a utáhli úplně všetko. A já vám povím, zcvrkli se jako lidi, Ako, ako prostě jejich osobnosti se stvrkli, lebo se soustředili iba na to, aby mali čo nejmenší spotřebu. Jinak to je můj koníček, no ale tak. <laughs> Dobre, ne na to pozerám, ale na to pozerám, aby všechno rozkvítlo, a aby naše príjmy byly obrovské. Vďaka Bohu, vďaka Bohu, prosím vás, jak to robíte, neprestaňte, já to zopakuju. Keď se soustředíš na obmezovanie na útahy, hej, tak se stvrkneš a výsledkem je chudoba. Bude ti diktovat diabol z chudobu a chamtivost ovládne toho život. Budeš chudobný a zároveň budeš nenávidět ty, kteří na to neskočili. Haleluja. Pojď, co se dej, Boh tě požehnaj. <laughs> Prepašte mi, že hovorím o penězách, ale bez toho se to nedá pochopit. Bez peniazy vůbec nepochopíš, o co se jedná v životě a, a proto diabol má strašně narád, když to hovoríme. To jsou furt veci. věci prostě. To je, to je, věte, to, to je stále dokola, diabol sku, uh, skúša stále dokola jisté věci, čo chce například oživit hmotu, hej, Golem Frankenstein, já nevím, co hybridizovat, hej, pokuša, akoby jakoby, jakoby uh, spojil různé rasy a podobně, čiže špekuluje, špekuluje, Uh, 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 Nejnovše například uh, ta tá, uh, tá politika, muž, žena a podobně. To nejsou nové věci, to jsou prostě principy. A buď, tak jak povedal dneska brat Bohuš, buď taký člověk, který se pozrie, pozrie z globálu. Já ja, ja teda aspoň mám taký zvyk, že vždy, když se něco děje, Uh, tak se vypočujem, ten má taký názor, ten má taký názor a potom se pozvedeme z globálu, například, jaký byl vplyv covidu, a musím, musím prostě uh, uh, objektivně uznat, že výsledkom bylo ztráta uh, bolo slobod lidí, rozhádanost lidí, izolovanost lidí, prilepení k počítačům. Dneska, dneska keď jdete na eminilizaci von, tak si můžete čudovat, že tam nikdo neje. A rozmišlíme, kde ty lidi jsou. No kde jsou? V obývačke, spálni, v jedné izbě, v jednom konci a nalepené mají nosy. No to změnilo své to je bez debat, hej. Čiže, teda teraz je také obdobě, že že ľudia se vyplašia, a tak, jak vravím, uh, urobi se panika, všichni všetci začnou zatvárať kohoutky, a já ti povím: Otvor kohout, požehnání, to je pekné, toto. Nezatváraj kůreně, lebo nachladneš, děti ochorejou, bude to ještě drahší. <laughs> Haleluja. Dio šenke papa. Haleluja. Modleme se. Dio oso pa, para haba. Haleluja. V mocnom mene Ježíš zlé myslenie, vyháňame ducha chudoby, vyháňáme soustředění na, na šetrenie, soustředění na obmezeně, soustředěně na uťahovanie opaskou, soustředění na, na, nezdravé na, na, šetrenie, na a podobně, ale v Ježíš, otváráme oči a jsme soustředěni na dobrotu pánovu, na velkost pánovu. Děkujeme tě za to, že pán je schopný aj v toto období se postarat o jednoho každého, proto tě vyvyšujeme, chválíme tě, dobročím ti, vzývám tvoje jméno nad svým životem, nad svojí rodinou, nad zborama, nad Bánskou bystrici Martinem, Bratislavou a modlím se, aby soustředění bylo požehnaně. Děkujeme tě za to, Bože, že přijde akcelerácia. Děkujeme ti za to, že přijde požehnaně, že přijde v hojnější míře, V méně Ježíš lámu tvoje hradby v mysli. V méně Ježíš buď vyslobodený z hamyžnosti. V meně Ježíš buď vyslobodený z toho, že bude šetřit, až to nebude pekné. Haleluja. Haleluja. Gio solo robota To věte, že to je v Bibli, že někdo šetří, až to není pekné. Tam je o tebe v Bibli, takže <laughs> Nech se to týká čím dál méně lidí. Šetrý? Bych to, já bych to z něho vyhnul, když Aleluja. Tak. <laughs> <laughs> Takže Izák, hej, Izák, Izák. To jsem čítal minule, Izáka tu, toto. Hej, to, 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 to. Já mám takovou tenkou bibli, já to mám asi čtyři stránky. <laughs> tak poslouchají. A povstal v zemi hlad. Přišel COVID a velké zvýšení energií. <laughs> a Abraham, pardon, uh, Izák odešel k Abimelechovi, královi Filištína, do Geráda. Lemu se mu bol ukázal hospodin a řekl: neodcházej dolů do Egypta, ale bývaj v zemi, o které ti povím. A potom větě, že, že bylo sucho a e, Izák mal určitý počet vrejec. On jich neodložil, on neurobil, on jich neodložil tak, aby vydrželi o rok dlhše že na budoucí rok zjeme, zjeme toto, ale on jich zasial. Takže prosím vás, buďte, buďte, v tomto rozumní. Zasej někde, zasej, zasej svoju, svoje financie, inteligenci, schopnost do něčeho, co ti prinese osoch. Například mládež, Kupte si knihu, zasejte do svého vzdělania, lebo s každou jednou knihou, například kniha za 10 euro, ti zvýší výplatu o 10 euro doživotně. To je jednoduché prostě. Nebo v každé knižce najdeš aspoň jeden nápad, který z tebe urobí trochu rozumnějšího člověka. Velice, velice vyvyšujeme vzdělání vzdělení je velice dobré, samozřejmě není to jediný kluč, ale, ale investujeme do toho. Investujeme v církvi do, lidí, kteří jsou šikovní, kteří prostě to chápu, kteří chcou akcel... Bratě, koukáte, akcelerácie. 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 je to, čo přijde, lebo pán prichádza. Neverím, že věci půjdou takto. Opakujem, jdou dobře. Já jsem spokojný, já jsem spokojný. Prostě my máme, my máme plno, máme v podstatě asi takto, jako jste, máme každé, každou nedělu, e, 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 lidé se obracají, ale prosím vás, náš vplyv na společnost je taky jako ch... když dýchneš. Hej. Čiže musí přijít akcelerace, musí přijít něco, musí se něco pretrhnout, hej. Uh, pretrhne se na základě čoho? Na, na základě sejby. Nikdy nepríde, ľudia hovorí o prebudení, hej? že jednoho dne príde Ne. Nie. Pokiaľ nezasejeme, nebude žatva. No a, uh, a Izák sial, to je ta dva, ten 12. verš, známe, to se při sběrke čítá. Izák sial v té zemi a našel toho roku, že se mu urodilo stonásobně a hospodin ho požehnal. A teraz čítáme spolu 13. verš. A člověk narástol velký a prospěval viacej a viacej a narástol tak, až byl velmi velký. Ještě raz to prečítaj. A člověk narástol velký, prospěval viac a viac a rástol tak, až byl velmi velký. Daj to do prvej osobě A, a, a narástu velký a budu prospěvat viac a viac a porastěm až budem velmi velký. Na základě čeho to bude? Na základě sejby. Každý by chtěl, aby prospěval více a více, aby byl velký, aby byl velmi velký. Já chci být velmi velký před Bohem a chci urobit ještě velké věci. Mám na to trochu možná méně roku jako vy, ale kdo ví, a prostě za tu dobu je, je třeba, aby se všechno zdynamizovalo, aby to prostě dostalo všechno velké a rychlé obrátky. Takže takto to nás pán posune a staneme se významnýma, lebo přijde akcelerácia a přijde, já nevím, či je to možné, Izák pravděpodobně byl dobrý polnohospodár a věděl, já nevím, koliko je možné získat z jednoho vreca, ale já si myslím, že 100 To je obrovské množství. Zabereš si, že zaseš 10 vrec. Koliko? Milion? <tis tisíc. A zabereš tisíc. To je slušné, ne? A to je v Biblii. Uh, čiže čiže uh, Izak by byl požehnaný, i kdyby normálně sial a, a polnohospodáril, ale vstoupil do toho Boh a na to čakáme, bratě. Máme, ne, my žijeme nejen podle biblických principů, ale my žijeme uh, s tím vedomím, že máme Boha, který je s námi, který se může hockedy prejavit a kedy může čokoliv urobit. Amen. Takže uh, počítajte s tím, hej. Rátajte s tím, že přijdou zvláštné uh, možnosti. Uh, uh, nevím ako, lebo, lebo boh je boh. Přijdou různé nápady, přijdou možnosti, přijdou inspiracie. Uh, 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 budeš vidět něco, co běžný člověk nevidí. Přijde příležitost. Pamatuj si to, když přijde, hej, že jsem o tom hovoril. Přídu příležitosti velmi neočekávané, velmi výhodné, tak si vzpomeň, že toto je od pána a prostě jednoduše to urob, lebo když se ti někde otvorí dveře, tak do toho buchni, zatlač tam opětok a otvor. Můj názor je, pozříte se, na, na ty proroctva, které odzněly. Samozřejmě, třeba se s něma nějak vysporiada, že? Je? lebo to jsou masov, masivné proroctva. A Heinrich Hinn mě to napsal ještě jako prianí na, na Vianoce, uh, uh, že mi praje uh, uh, první rok žatvy tisíc, uh, teda, pardon, 2023. Dobře si pamatoval, víte, že prorokoval, že bude v 7 rokov žatvy. Hej. Uh, my se k tomu musíme nějak postavit. Buď to přijmeme, anebo to necháme i stranou. Hej? A na to, aby, aby, se to stalo, to musíme přijat. Nevím, aký jste měli konec roku, ale já jsem si všiml, že ke konci roku, tak jak jsme například hovorili na pastorálke, Vela sborů ke konci roku se dostalo do dobré kondice a možná, že ty osobně si se dostal do dobré kondice v období ten poslední kvartál, hej, november, december, u nás se obrátilo skutečně, pěkně se obrátilo pár lidí, tak jsem si položil otázku, co to znamená. Co to znamená, lebo se, mi, že mi se, lebo se mi zdálo, že jich bylo naraz celkom dost asi a že to bylo celkem lehko. Prošla celá rodina prostě úplně, úplně připravená, akorát Akorát jsme oni nevěděli, tak přišli, zvolená kompletná rodina, potom, potom k tomu taky ten běžný vzorek, nějaký narkoman a nějaké prostě... To tak mu to musí být, hej, to musí být. Ale, ale bylo to lehko, čiže můj názor je, že to je obláček věcí, které máme uchopit, dobré? Kolik jste měli taky, taky dobrý konec roka, nebo dobrý rok 2022? Haleluja. Mají ruku hore a chyto. Haleluja. A povedz, berem obláčik. A z toho obláčiku bude velký dážď. Přijímám velké poženání. Přijímám akceleráciu. Přijímám zrychlení. Toto byl iba obláčik. Toto ještě není to plné požehnaně. To je to, co přichází. Přichází velká burka, velký větor, Halleluja, A můj život se změní. Halleluja. Kolik jste uh, privedli někoho k pánovi ke konci roku? Nějako, nebo minulý rok? Ne, hej? Hej? Dobré, dobré, super, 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 super. Zaduji ruku a povedz. Toto byl, toto byl závdavok, to byl bláček. A čakám velký déšť. Obrátí se vela lidí. Přicházejí do církve, pricházejí ze všech světových stran, pricházejí, obrací se, odezdají život pánovi a na moje účty ze severu, z jihu, z východu, ze západu přicházají financie. Hallelujah. Moje život se mení, do mého života vstupuje všemohoucí Boh. Hallelujah. Prvá královská 18, přátelé. Pomazanie. Pomazanie. E, možná pro někoho to není nebo lebo máš tolko penězí, že, že e, ti to nějak nezrušuje. Ja, ja, já, jsem tím chcel e, načetat určitý princip, lebo akcelerácia bude vo všetkom. Keď Boh vstoupí do našeho života, může se zmenit úplně všetko. Opakujem, Pokud jsme byli verní a bol si verní v principoch, a i trochu požehnání se viděl. Viděl si, že to není zlé, ale že takto by jsme nedobili, já nevím, Slovensko, tak já jsem připravený na to, že, že, to bude, že se to bude úplně, úplně, jinak dynamizovat. A keď se pozrieme na aliáša. tak povím pár myšlenek, 17. kapitola, hej, Tedy povedal Eliáš Libanský, který byl z cizích obyvatelů Giliáda Chabovi, jakože že je hospodin, boh Izraelov, před tvárou, kterého stojím, tak je jisté, že nebude po těto roky rosy ani dážďa, len na moje slovo. E, takže, prosím vás, já ja si myslím, že je třeba, aby postali taky lidé jako Eliáš. E, prvá myšlenka je, že Eliáš byl poslaný do toho horšího královstva, hej, ne do toho lepšího, ale do toho, do toho horšího, do Izraela. E, a Eliáš měl tři e, věci, které bychom mohli vypíchnout. Byl svatý, oddělený pro pána, byl e, pomazaný a bol verejný. Dobře? Byl verejný. Čiže, čiže e, e, proč hovorím, e, že byl verejný? lebo bylo viacej proroků v té době, ale větě, že byli že boli někde v jaskyních a nějak nebyli velmi činní. Takže uh, to, co je před náma, je určitá zmena myslení, co se týká církve a její práce. A myslím to úplně vážně. S tím, že to trochu trvá, kým to nastavíme, hej? lebo uh, uh, už při při prvom a nebo při druhom uh, One Way při prvom Bystrici, uh, jsem pochopil jednu věc, že, že to, co my zažíváme v, v budovách, hej? mali jste dobrou konferenci, věřím, že, že svět konali, hej, uh, tak náš úkol je, aby jsme toto vynesli von. Já nevím, či sledujete tě, tu kirkovou, či kríkovou jak se volá? Krík? Kri, krikovo, uh, pozri se, to, ne, to není nějaké větší pomazání, jako, jako má například Aďo, hej. Uh, s tím, že ona s tím šla von a má, má obrovskou, slet, ne sledovanost, ale má obrovský, uh, obrovský dopad. Takže, bratia, to, co se bude dělat, je, že my vyneseme uh, pomazání von, hej, pracujeme na tom, ne každý v církvi je s tím stotožněný, ne každý tomu rozumí, ale velmi důležité, aby jsme byli verejní ľudia a keď budeme na verejnosti, aby jsme, aby jsme, se správali tak, aby se projevila boží moc. Hej. Takže my, my, máme už některé, některé města, například Vozvoleně, alebo teraz v v, v, v muzeu SNP, to je hned vedle náměstí, a my chceme tam robit koncerty do té doby, pokud nám to dovolí, lebo my chceme na každé zhromaždění se modlit a aby se projevila boží moc. To znamená, možná budou ľudia, ľudia padat, budou vycházet démony, možná, že bude s tím mít problém ten prenajímatel, uvidíme, ale fakt je ten, že náš velký, velký, ak chceme akceleraci a být v tom, Prosím vás, nemůžeme chcít a zrychleně bez toho, že by jsme siali a bez toho, že by jsme, že by jsme byli verejní. Takže já vám velice prajem, abyste v těch budoucích rokoch, hej, abyste se správali takým způsobem, že vy zoberete pomazání a vynesete ho von. Možná bude trochu třeba něco prerazit, ale jedno je jisté, přijdou lidé, Uh, budu budu uh, dotknutý a pánova sláva bude velká. Hallelujah. Modl se v jazyku Diosien Karabasata Karalamandaj. Dioshone Mengerele, be diosolo Robondoy. Dioshomo, cho to kolo robo, cho to lo Senke nebene, Hallelujah. Hallelujah. Aleluja. Dneska se budeme modlit za dvě skupiny lidí. Jedna skupina je, která, která pochopila velmi rychlo, co jsem povedal, je verná, seje, má určité výsledky a uvedela tomu, že bude akcelerácia. Druhá bude ty lidi, který, který vůbec nevěděl odrazit. To znamená, že, že cítíš se v takovém úplném závoze, vezení, nevíš, kam jít doleva, doprava, dopredu, dozadu, nevíš odštartovat, tak za se budeme modlit, lebo, lebo, ten štart 23 bude velký. Já jsem přesvědčený, jak budete robit konferenci na budoucí rok, tak to bude úplně o, o jinom, lebo, lebo hukot větru bude velký. Amen. Ale jsou tu lidé, kteří by rádi aspoň se dostali z vezeně. Aspoň se dostali tak, aby se mohli nadýchnout a zobrali by aj tě útahy radiátorů. Vážně, já se tomu neposmívám. Já vím, co to, to je být chudobný. Hej. Čiže, čiže budeme se modlit až za takých. Za takých, kteří mají našlápnuto a těší se na to. Až za takých, kteří potřebujete se dostat do toho, alespoň, aby se to nějak rozbehlo. Ještě jeden příběh, e, Jan, druhá kapitola. No čo, čo urobil Eliáš? Byl on ne? Poznáte tě příběh. Byl verejný, e, svolal, svolal konfrontáciu a, a vyniesl oheň na Karmel, to znamená na verejnost. Přátelé, těším se na to všetko zdokumentujte, ono se to nedá dlouho tomu posměvat, hej. Zdokumentujte to, dávejte to na Facebook, dávejte, dávejte, na YouTube, jako lidé padají, jako vycházejí démoni a bude to zajímavé, hej. Nehabte se za evangelium. Nehápte se za evangelium. Nebojte se zasěvat. Nebojte, ne, nepadněte do strachonomie. Uh, verte tomu, že Boh je s váma až po všetky dny. A verte tomu, že jsou posledné časy, to znamená, věci musia jít ináč. Dobře jsem si to přemyslel. Pozor, já služím pánovi, uh, jsem pastor, já nevím, asi 32 rokov, uh, uh, jsem vděčný Bohu, ale mně je jasné, že musí něco, někdo to tu až vzpomenul dneska, že něco se musí otvorit a něco se musí radikálně změnit. S tím, že ako to ještě bude vyzerat pána ukáže, ale to, že se na to můžeme těšit, je úplně jisté. Takže, takže kána Galilajská, kdybyste prečítali tam to premenění vody na víno. No. A tak čítaj kdo. Na třetí den byla svatba v Káni Galilejské. A na třetí den byla svatba v Galilejské Káni a byla to matka Ježíšova. A pozvaný byl na svatbu Ježíš i jeho učeníci. A když nedostačovalo víno, povedala matka Ježíšova jemu, nemají vína. A Ježíš jej povedal, Čo mám s tebou, ženo? Ešte neprišla moja hodina. Potom povedala jeho matka posluhovačom. Keby vám povedal čokoľvek, urobte. A stálo tam podľa židovského očisťovania šest kamenných nádob na vodu, do kterých se zmestilo po dvoch mierach alebo po troch. A Ježíš jim povedal, naplňte nádoby vodou a naplnili ich až povrch. A potom jim povedal, teraz naberajte a zaneste starejšiemu, a zaniesli. A ako ochutnal starejší vodu, ktorá se bola obratila na víno a nevedel, odkiaľ je, ale posluhovia, ktorí brali vodu, vedeli, zavolal starejší ženicha a povedal mu, každý člověk kladie na stôl dobré víno a keď sa hostia napijú, potom to podlejšie, ale ty si zachoval dobré víno až do teraz. Tento počiatok divov učinil Ježíš v galilejskej káne a zjavil svoju slávu a jeho učeníci uverili v neho. Potom... Amen. Amen. Proč jsem toho prečítal? Pozrite. My jsme se naučili žít podle principu Božího slova a má to vela požehnaní. Hej? Ale tu je příběh, kdy žádný ten princip by nebol, prostě nebyl platný, nebo nebylo možné získat víno, já nevím, tím, že, že by se založila venice a tak dále a tak dále. Bylo třeba zázrak, bylo třeba, aby situace byla vyřešena hned. Hej? Toto, toto, je princip toho, co Bůh robí, například rozmnožení chlebou a podobně. Takže my potřebujeme intervencie, potřebujeme zázraky. A normálně víno, nevím, jak se vyrábá, ale víno je, se vyrábá dlouho. Uh, je to, je to lásky plný dlhý proces a kým máš dobré víno, to není možné, aby se ho měl hned. Ježíš dokázal, že bylo víno hned. Takže přátelé, já jsem nastavený na všetko. Já jsem nastavený, že budeme dále sjat, budeme to dopracovat, budeme, uh, budeme uh, uh, já nevím, uh, se zprávat podle principu Božího slova ale přijde do toho Boh, přijde do toho Božá intervencia a věci se úplně změní. Takže majte otevřené oči. Majte, uh, majte připravené očekávání pre církev. Uh, já si myslím, že není daleko čas, kdy Aďo poví, že proč jsme to postavili také malé. Úplně vážně. Úplně vážně. Uh, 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 na východě postavili modlitevnu pre 100 lidí, keď jich bylo 20, oni tam mají plné a teraz se všichni chytí za hlavu, že proč jsme nepostavili aspoň pre 200. Víš? Takže my jsme připraveni. Přátelé, buďte u toho. Nenechte se, nenechte se vyhodit z kepsy. neuražte se pre dnešnou kázeň, lebo jsem ti povedal, že netřeba utěhovat opasky, ale ty nemáš žádné, žádnou jinou možnost, lebo máš malý plat a prostě jednoduše musíš šetřit. Já s tebou soucitím. E, ale e, dostaň se z toho podle božího, e, podle božího principu, důveruj pánovi, zasej do svojej budoucnosti, očekávaj na pána a keď se ti rozbehne ten normální, štandardní vývoj, ten kresťanský požehnaný život, tak to to povím. Keď na tebe sedne duch požehnaně. Kaleckým 3, 13, 14, poznáte to, hej? Pojď se. Tam je, tam je něco o duchu požehnaně. Víte, že tam je, že, že kliatba byla vynesena na drvo kríža, Hej. aby na pohanou skrze věru přišlo požehnání Abrahámovo, aby jsme dostali zaslubeně ducha skrze věru. Takže dávají velký pozor. E, požehnání je duch. A keď na někom zasedne duch požehnání, tak e, e, čokoliv, nebo skoro čokoliv by si mu dal urobit, urobí dobré, lebo je na něm duch požehnání. Když tě na někom není, tak je problém čokoliv mu dát. Takže najdeme to ještě. Tak já tě velkou lásku prosím, aby jsi přijal, aby si se stál tou přistávací plochou pre ducha poženaně Lebo pokud budeš závidět, pokud budeš ohovárat, pokud budeš skeptik, nebudeš dobrá přistávací plocha. Kristus nás vykupil z pozlodočenstva zákona tím, že se stal za nás zločenstvo. To je, toto je fantazie, o tom jsme hovorili váskrát a to je, to, toto je obrovský silný verš, který mě vysvobozuje ze záhuby. Lebo větě, čo je kletba zákona, hej? Kledba zákona je, že se ti počítá hřích. A za ten hřích je podle zákona, podle 28.5. Možišovej, je, je kliatba, tak jak je tam popísaná, hej? A my máme v hlavě, že, ten trest a ta kletba je primeraná. Hej? E, Biblia hovorí, že, že toto bylo vynesené na dřevo kříža. To znamená, že ak něco je na tebe, například chudoba, hej, nemusí být, lebo chudoba je kliatba zákona. Chudba je kvůli skutku tvojím zlým, kvůli, kvůli uh, hriechům a podobně, ale Biblia jasně hovorí, že toto bylo zobrané na drevu. Povedz amen. amen. Povedz, uh, všetko zlorečeně, všetka chudoba, choroba, důsledky hřechu, byly vynesené na drevu. Zlorečenstvo bylo vynesené na drevu. Proto já nesom zlorečený. Lebo zlořečenstvo bylo vynesené na dřevo. Já jsem slobodný. Já jsem slobodný člověk. Já tomu věřím. Už není žádného zloročenia, na můj život, na moje manželstvo, na moje financie, na moje děti. Jsem oslobodený. Haleluja. jsem slobodný. Jsem uzdravený. Jsem víťaz Kristovi. Haleluja. Haleluja. je povedz, aj ty a nech ťa Boh požehná. Dobre, takže keď se vrátime k tomu 14. veršu, tak tam je zajímavá vec. Kterou by křesťané mali chápat a chceť? A sice, že požehnaní je duch. Ľudia chcú peniaze. Do něj ducha. To je velice zajímavé. Ale keď na tebe, na tebe zastoupí, keď se na tebe upokojí duch požehnání, tak není možné. Já jsem to tento rok, nebo za poslední rok povedal asi stokrát. Já jsem povedal, že není možné, keď následuješ pána s celým srdcem, keď se meníš asi pracovitý, není možné, aby si nebyl požehnaný. A teraz k tomu přidám v průběhu ruka, není možné, aby, aby si nebol mimoriadne požehnaný. My jsme už si zvykli na určité požehnání, ale pozri se, přijde na tebe extrémné požehnání, ale musí se vyrovnat s tímto. Nesmíš závidět tým, na kterých už to je. Víte, co povedal uh, uh, Boh Kainovi? Co si zruvě? Pro tebe bylo požehnání. Ako si to řešil? Závistou? Takže požehnání, aby jsme dostali zaslubeně ducha skrze věru. To je to, například po čem tak strašně chtěl, co chtěl uh, ezau a dostal to uh, Jakob. Hej. Strašně chtěl to ducha, lebo oni věděli, že když je na někom duch požehnání, tak je to lehčí. A to požehnání tě vynese vyšší, vyšší. Vyše a vyšší a bude to akcelerovat uh, a bude to explodovat. Takže i když se dobře darilo, teraz k tomu přidáme, že požehnaný velmi. Izák byl požehnaný velmi. Izák se stal člověkem velkým. Přátelé, já nemám jistotu, či víme, co to je uh, taky velký člověk. Uh, já nevím, ale já jsem to pochopil u můru. Když jsem, jsem byl u můru a modlil jsem se, tak mě napadla jedna věc. Jsme součástí také historie. Co by se stalo? Co by se stalo, kdyby přišel někdo z těch patriarchů na, na, uh, k můru na, na modlitbu Dávidky? čo to byla za osoba. Aká sláva, aká, aký duch byl na něm, ne? Čo by se stalo, kdyby tam například přišel Abraham? Ako vyzerali ty lidé? Aká důstojnost, taká moudrost, aká prostě, aký rešpekt u ostatních by přišel? Proč? Lebo to byli velký lidé. Já teď nehovorím, keď byl někdo bohatý, tak, tak, bude takto dostojný. Je třeba, aby tě pozdvihl Boh, a je třeba, aby si, ať hovoril o, o charaktere, aby si zachoval charakter. Hej. Je třeba, aj když budeš potenku, aby si nezvlčel. Je třeba, aby chudobný alebo bohatý, aby si zažil. Já jsem, díky Bohu, zažil všechno. Uh, a Nenapadlo by mě opustit pána, nenapadlo. A i keď bylo dobré, i keď bylo zlé, mali jsme i v rok, nebyl, nebyl nejlehčí, ale nenapadlo nás, že, že se uhneme zleva, doleva, ale doprava, lebo nám, nám a, se jedná o to, aby, aby církev pánova byla požehnána. Já vám to hovorím ne na to, aby jsem vás dal dole, aby jsem se vysmial, ale aby jsem hovoril, že je možné, že Boh tě urobí větším, větším, větším a větším. Budeš si vážit sám seba. Budeš dostojný. Budeš slobodný. Nebudeš euh, chamtivý. Nebudeš závistivý. A církev pánova bude taky, plná takýchto lidí a toto bude akcelerovat. Ty verní lidé, například jako Euka Kulková a další, hej. ty, to, to, jsou, to jsou, to jsou, to jsou klenoty. Já strašně rád vidím, já vidím rád dvě kategorie lidí. Zaprvé dlouho obrátěných a takých, kterých nepoznám. To je, to je dobré, nebo <laughs> to jsou noví. Takže vám prajem, uh, nevím, či se mi to podalo uh, vysvětlit, ale já toto v sebe mám, že ak budeme robit tě veci, které jsme robili, není možné, aby nás Bůh nepožehnal. Lebo to ne já slubujem, ale slubuje to Boží slovo. A není možné, aby to nebylo větší je tam akcelerace. Nie je možné, aby nebyl velké zbory. Nevím, jak to preběhne, ale, ale bude to. Já, keď zavřu oči od, od novembra a rozmýšlám o zhromaždění, tak vidím, víte, čo? Ľudí jako mravce přicházejí na zhromaždění. To je zajímavé. Všade tam potom tom parkovisku, tam mezi autama furt, furt přicházejí ľudia. furt, furt, pricházejí. stále přichází někdo, přichází další mravec, jako stále, stále, stále jako, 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 jako v mravenisku, ne že občas přijde nějaké auto ale že prostě se to hmíří, hmíří, hmíří. A potom, když jsme zhromážděni a chválíme pána, tak je taká sláva bez toho, že bychom se něco snažili. Bez toho, že bychom, že bychom iba uctěváme pána a teraz vidím, jako, jako božá sláva se pohybuje. Takže já jsem vděčný za všechno, co už máme, ale to, co je před náma, je daleko větší, lebo pán je blízko. Pán je v loďke a keď pán vstoupil do loďky, tak hned boli na druhom brehu. Buďte dobrej mysli s tím, se, že fakt jsem se nevysmal tím, kdo, kdo zmenšuje porce jídla nebo podobně. A také období je. Nejsi o nič méně kresťan, ale prosím tě, já tě prajem, aby se z toho dostal. Na základě určitých věcí, samozřejmě je to věra, je to vyznání, je to správná investícia, je to prozba o múdrost, je to, je to dobrá rada a podobně. A keď to budeš robit, dostaneš se z toho povez... Jeden každý povede, že jak budu robit podle Božího slova, nie je možné, aby jsem nebyl poženaný. Keď budem robit podle Božího slova, nie je možné, aby jsem nebyl vyslobodený. Je to všetko pravdější. Haleluja. Haleluja. Kana galilejská, víno za minutu. Kvasný proces proběhl a to z vody, prosím, pěkně. Ale pro koho bylo tento kvasný proces? Pro ty, kteří pijí vodu. Třikrát denně. Třikrát denně otvára Bibliu. <laughs> Ale as, aspoň raz něco. Dobře, naplní nádobu a za 30 sekund je. To je zajímavé, ne? Světého ducha přijmeš velice rychlo a nemusel, nemusel si na tom dlouho pracovat. Přátelé, tak, tak to přijde příležitost.